dokola. Jo, pojď na hlavě, Pojď, dávej to. No to je ono. Jo, pojď. No to je, Jo. To je plán, ty vole, to je ďábel. Hoď Michaela, hoď. Já chci Michaela, hoď Michaela. To taky je jenom číslovka, co? Hej, hezky. Běž za ním. Běž za ním. Vole, jim to máte, nebo?